a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji upřímně. Dobrý večer, děkuji si. Není to tak dlouho, jsem zahlí titulek, že ředitel ČEZu dostane odměnu za minulý rok 35 milionů. Mě na chvíli vyrušilo. A přísám, já nejsem závistivý a velmi rád respektuju, to jsou jeho peníze, tohle jsou moje peníze a jestli si je zaslouží a vydělá, tak já mu jenom přeju. Ale u toho ČEZu mě to trošku zrušilo, oni to mají bankéři taky, no ale bankéř bývají akciovky a má nějaký cíl a zvedne dluhopisy nebo nový půjčky, ale u ČEZu ten dělá elektřinu a všichni víme, že to prostě proudí, má tady dva, tři další konkurenty, tam žádná velká konkurence není, ze 70% to patří státu, čili to není jako soukromá firma. A říkal jsem si, ale třeba si to zaslouží, blbečku. Teď jsem se dočetl, že 20 milionů je pevných a 15 je prý pohyblivá částka. Čili ten nervák, ty nejsou jistý, těch 15. Ale může to být možná víc, možná je to má. Tak 35 dohromady. Já říkám, a co za to, co jako dělá? Tam ráno přijde a oni čekají a mu řekne, proud půjde a on jde potom. No co? Já nic proti tomu, ale za co, kurník? A teď se si říká 35 minut. Pak mě napadlo, že ono to občas vypadne, ten proud, to se stane. Tak jsem si říkal, je možný, že když to vypadne, tak za ním jedou třeba v noci, to můžou, už má kvíle odměny, tak musí jít k dispozici. Říkají, zase to vypadlo. A on stojí v županu rozespalej a říká, kde? Oni říkají, celý střední Čechy. A on v tom županu, že třeba řekne, jeďte do Kuřimi, podívejte se tam na ten jistič a je to napojený v Benešově na ten vyrovnávač. Půlka jede tam, druhá tam a za hodinu to jde. Měl pravdu. A říkám si, tak kdyby mu za to dali milion, za tu radu, protože ta za to stojí, celá země má proud. A stalo se to 35krát do roka. Tak 35 milionů odpovídá. Ale je to tak? Jsem si říkal, to dostal letos, příští rok. Tam je ta pohyblivá, bude možná víc, protože teď jsou vyšší ceny elektřiny, zisk bude větší. Takže mě napadlo, že takový ředitel jenom přemýšlí, co s těma prachama udělat.